Jedem. Nazdar, zdraví vás Gay Hunter. Říkáme si každý, že bychom si koupili nějaký komponent novej na kolo. No a řidítka jsou jedny z možností. Já jsem když jsem měl kolo, kde jsem prostě nebyl schopný sjet trail dvakrát dolů, protože mě z toho neskutečně bolely ruce a přisuzuju to právě tvrdosti řidítku. Na jedné straně v případě těch tvrdých řidítek je Trek a jich často osazovaný hliníkový bontrager, který jsou neskutečně tvrdý, lidi mají křeče do rukou. Řídka se dají udělat dvěma způsoby, buď karbonový, anebo hliníkový. Některý prostě mají nějakou flexi a právě na druhé straně jsou řídka Bono a Napu. Dočetl jsem se, že jsou lidi, kteří zkoušeli Burgtek, Deity, Rental, Vibrakory od Spanku. A mě právě zajímalo, že když si dám na řídka právě ty pohodlnější, jestli poznám rozdíl. Já jsem si jedný takový koupil na bazaru, dal jsem je tam a shodou okolností mají naprosto stejný rozměry, jako byly právě na koně. Já jsem s nima byl teda spokojený, ale víte, člověk si občas prostě chce udělat něčím radost. Já ho tady předjedu, dali jsme si kávu v doku. Myslím si, že to vypadá mimochodem dost dobře ty řídítka. Všichni je vozej. Ty je vozíš Lukáše, víť? Adam je vozí. Ty řídítka by měly mít nějakou flexi. Zase, samozřejmě nesmí být moc měkký. Já jsem si teda tenkrát mimochodem koupil řídítka, který byly z AliExpressu za 500. Dal jsem je na XCčko. A když jsem ujel 10 metrů, tak ty řídítka ještě na konci měly průhyb třeba 4 cm. Neskutečný. Nehledě na to, že bych se na tom opravdu bál asi jezdit. Řídítka z AliExpressu nebrat. Ještě teda bych rád dodal, že to není vůbec o nějaký váhový úspoře, protože prostě hliníkový, který jsem zvážil, tam byl rozdíl nějakých 70 gramů, jo. Takže na kolo typu enduro fakt nemá cenu řešit takovýhle váhy, když to kolo má 16 kg a pálíte v tom vole bordelu a v píčovinách v šutrech. Takže o tom to fakt není, možná, že kdybyste si stavili opravdu nějaký lehký kolo a jak říkal tady Lukáš, když koupíte jeden, druhý, třetí, pátý komponent a každý u každého komponentu řešíte váhu, takže tam pak to asi cenu má, to, že za to vysolíte nesmysl, je každýho věc, každý sám dle svých finančních možností. A až si na tom rozbije držku, tak ho taky natočíme. No a já si ty řídítka teď hezky vyměním. Povolím brzdy, měla by to být rychlovka. No, tak jsem to namontoval, lehce jsem to podmáznul, používám karbonovou pastu, jenom zlehká, aby se neřeklo. Myslím, že to vypadá docela dobře. Na to zkusíme znova, jestli tam poznám nějaký rozdíl. Tyhle s těma novýma řidítkama to jede, ty píče, uhni, uhni, to jede. To už to ještě neviděl, třeba by se mi rozbrzdili ty brzdy, takže jedeš první. No jeď, jeď za Kubou, ten tě navede. Jeď, Adame. Krávo, tady vždycky, ty vole. Ty vole, normálně, ono to fakt snad pruží ty řídítka, ty vole. První jízda. Fuj. Aha, ty vole. Bylo tolik práce. Vůbec. O, na první jízdu. To skoro brzdí. Ty krávo. Já zapadl větší zvuky.
Ty vole, tady někomu smrdějí brzdy. Vybuch, neodmasťoval jsi to nějakým VDčkem. Ty vole, ono to fakt možná pruží ty řídítka, ty pičo. Lehce jako. No ty vole, abych fakt řekl, že jsou dobrý, ty vole. Dobrý, jdem. Jo, tě tady, co tam hladí? Patučo, bobrený. Ty vole, jo? Ty vole. Čtyři oříšky. Ty kr... Ty vole. To by bylo blbý. Já se rozjel takhle. Tu jezdím vždycky. Kurva. Tady vždycky kritika, no. Nechte si rozestupy, vole. Teď kuž boost. Říkám, jsou určitě pohodlný, ale tam ty byly taky pohodlný.
Asi kdybych šel z nějakých, vole, totálních tvrdých mrtvol, který mi odkrvovaly ruce, ty vole, po jednom trailu, tak by to bylo asi něco jiného. Ale když jdeš jakoby relativně z dobrých na dobrý prostě, nebo já nevím, jak to mám říct, prostě z dobrých, no tak nemám pocit, jako že by, já bych řekl, že tam nějaká flexe je, jako mám z nich dobrý pocit, to jako jo, ale že bych ti řekl, ty pičo, vole, to je úplně něco jiného, to zase ne, a tak jako co čeká, tak jako pořád to zlepšuješ, jakoby po malých kručkách, že jo, tak ono v těch cenách vážil, rozdíl tam je 70 gramů. Dal jsem si s tím práci, sundal jsem to, šel jsem pro váhu. No ne, jakože prostě asi něco snesou. Tak mě ta značka je sympatická, tak mám tady od nich, už teda je řídítka, ten nárazník dole, sedlovku. Sadím se, že časem přibudou pedály, oni jsou čendy, tak až je odjebu. Tak to znamená, že už čendy vlastně nejsou. No jak bych to uzavřel, tady tu epizodu s řídítkama. Jezdí na nich metailer, no, tak to asi něco vydrží, když přežijete, jak se tomu říká, když přežijete pomyšlení na to, že tam je místo hliníku karbon. Každopádně komfortní jsou, ale o kolik těžko říct, ale za ty prachy, co by... Takže asi dobrý za ty peníze, no, když to koupíte v bazaru. Takže verdikt, jsou pohodlný, jsou hezký a kupte si je.